Na becherovku, na žubrovku. Šila jedného žubra. No. Nemá gaza, nemá katalysátora, nemá internet a plývá. A teď cháně pánstva plíněme do kanálu. La Manche na Ježorku. La Manche na Ježorku. Čiže to je z druhé strany, takže... Havaj je opojný. Bez katalysátora? To je pro pán Bután. Ježorka pro pán Bután. Ekologičný. Dlatego nie chciał tam. W lewej stronie na wyspie hawajskiej złota rybka. Na urlopie dlatego jest nieczynna. Złota rybka na dole. A dalej strażce kanału La Manche. Fajny, ladny, mladý. Michael Jackson! Po pierwszej operacji plastycznej. Možnost zobáčit Michaela Jacksona, amerického pěsničkáře. Dýšaj nežijící kobětky. Kuře, pajončáci Spidermani, Spidermaniáci. Biedronka Polska, tisko nemáme. A hříbek halucine kapitánu i na herbátku. Hříbek halucine k mochomure. V levé straně český ludožerec. Im je, jak se jmenuje český ludožerec? Im je českého ludožerce? Neznáme. Tak? Jak? Jak? Ne, neznáme. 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 Jožin z Bažín? Jožin. Neznáme Jožin z Bažín? Jezusi Maria, nezná Jožin. A jak to je? Jožin z Bažín. No to je ono, to je ono. Ono. Tak to je originál od Ivana Mládka. A v guře botaničná zajímavostka, čeká ústka. Kořen směrka roste do gury. A vy, pán Svodla, čeko takový starý kořen roste do gury? Ne. Ne? My jsme tež nevěděli. Tak jsme zavolali mobitelem, komůrkovým, inženýry, doktory, z Prahy, z Vroclávy, přijechali, týden zde bádali, litr rumu vypili každý den. Tak, a pak jeden řekl, ten kořen vyčongl dlatego, že je to kořen latinský. Kořeň viagrus do gury lezus. Kořeň do gury leze. Dále pak proše v guře. To je turbo osmiornica, turbo chobotnice, 12 macek turbo diesel, nebo též vampír, upír, komunista. Jak kdo chce, jak se komu pančka podobá. A v levé straně pomalučku možno zobáčit. Rucajs a krtík. Už tam plíněme. Rucajs. Rucajs špí. Dlatego, že moc rumu popíjí. A krtík má červený nos. Krtík má červený nos a nemá majitky jako tu kobětka. A tu špí sobě. A má červený nos. A já červený nos má, protože to je kamarád Božony, alkoholičky. A je to piják. Hanečka? Jo, Hanečku nemáme. Ta je u německé autostrády s tancerkou Bongo Bongo. Cipísek zamkněntý, marihuánu pěstoval. Tak cipíska tež nemáme. A teď laterna morská, morský maják svítí červeně. To nevěstí nic dobrého, když laterna morská svítí červeně. Dlatego, že tu máš šuarek, od nich šuarek. Tu máš tormy. Ovaco, očurko, ženej, rad! Mejdej, mejdej! Kdo má konobu morskou, krví káčky! Zrobíme obrut, eskiválský obrut! Ratunkuj! SOS! Obrutíme Viber! Obrut statku, dávej tam zadu, obrutíme! A teď Benji safari na Ježorku. Kocháně pánstva safari na Ježorku. Počekajte, plývám do safari. Takže, páni a dámy, kocháně pánstva, co je z guře? Maupa. Žryba. Maupa, dlačego tež čeva páči na kapitána. Maupa v guře proše. A co je z obok maupy? A kobětky, co je tam v pravé straně? Vedle maupky. Tak. Dupa? Co? Dupa sloňa? Co? Dupa sloňa bez ogoňa. Je.
ogonek spušťaný, to nevěstí nic dobrého, jak nemá slon ocas, protože slon díše nebo v toaletě. Tak raději poplyněme do portu, Singapur. V portě Singapur, penče kontrola, celá je osobistá, rečí vám ograv zdarma s kapitánem dla vaší kondice. A teď proše pánstva, pošukajte pasporty do kontroly narkotika opiáty ke kapitánovi, dlatego, že z eurožóna a budeme vyšadat. V portě Singapur je takový fajný, krásný český zvyk, že první, pierší vysedá kapitán, jako můj kamarád Giuseppe Cretino na kostě Concordii. Takže pierší první vysedám já. Druhé vysedají dámy, kobětky, v pravej stroně. Pravá strona je proše tam, aby chlopáci na pivko mohli běžet. Tak. A dole u té kasy byla taková tablička. A na té tablice, na té cedulce, na té tablice bylo napsáno: Dišaj na Ježorku, samoobsluha. Takže vás někdo samoobsluha. Děkujeme. Vrátať. Zlotovka, kilogram. Uvaga na ręce.